Vítám vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice s pořadovým číslem 305. Dnes začneme sportem. Společně nahlédneme do soboty 12. září, kdy na Hošteckém sportareálu probíhala další tenisová soutěž. Ráno po 9. hodině vše zahájil pan Jan Gottwald, který přivítal účastníky a proběhlo rozlosování do skupin. Dobrý den, dovolte mi, abych vás uvítal na mixovém turnaji v tenisu o pohár Babího léta. Snad tam počasí vydrží, bude akorát si myslím ideální počasí na tenis, teplo je vevnitř, venku je chladněji, tady se budete hejbat. Takže je nás tady 12 dvojic, prosím nás, budou rozděleny do 3 skupin po 4, s tím, že první dva postupují nahoru, druzí dva dolů. A tam se bude hrát zase prostě skupina po 6, každý s každým, s tím, že ty vzájemné utkání ve skupinách, ty hráči už potom nebo protihráči proti sobě nehrajou. Dalšího jsme si před kameru pozvali jednatele společnosti JRT Tenis, pana Tomáše Gottwalda. Co se tady dneska odehrálo a řekněte nám nějaké bližší informace. Dobrý den, takže dneska tady byl tenisový turnaj smíšených dvojic, který byl nazván turnaj Babího léta. A je to už letos vlastně 4. tenisový turnaj, který my jsme dělali a pořádáme tady ve sportovním areálu Hošce. Takže 4. tenisový turnaj, to znamená, že i přes léto se tady něco odehrávalo? Ano, samozřejmě přes léto tady byly turnaje, byl tu asi před měsícem smíšený turnaj, opět 4 hry, potom muži a nohejbalový turnaj. A vrátím se k dnešku, kolik dvojic se zúčastnilo? Takže dnes jsme tu měli 12 dvojic, byly to líté boje, které vlastně vyvrcholily a nebo vyvrcholují teď v současné době, když víme už vítěze. Takže dnešními vítězi, kteří ještě dohrávají, ale už vyhráli, víme to už teď v tuto dobu, tak je paní Křivanová a pan Šturm, kteří přijeli k nám z Libochovic. A jinak tu byly i z Prahy dvojice, z Kralup a z Roudnice, ze Štětí, takže z blízkého okolí se tu a samozřejmě i místní. A máme před sebou podzim. Chystá něco sportareál na podzim? Takže sportareál samozřejmě chystá ještě jedny deblové dvojice, které by se měly uskutečnit, myslím, 19. září, ale nevím, jak bude přát počasí, takže to všechno se dozvíte potom ve zprávách nebo v rozhlase to bude vyhlášené, anebo potom na našich webových stránkách, který zní JRT Tenis, nebo dáte si v odkazu hledat JRT Tenis a myslím si, že každý to najde. Na závěr si představíme 3 vítězné dvojice. Takže na 3. místě se umístil pár ve složení pan Pyšný a paní Pekárková, prosil bych je, aby si šli pro poháre. Na 2. místě po lítém boji bojí se pan Dvořák a paní Ulmová. Vofouším to. No a na 1. místě se umístil pár ve složení pan Šturm s paní Křivanovou. Jak jsem říkal já, pan Šturm může přijet s 5letým dítětem a vyhrát. Dobrý. Takže blahopřeju. Blahopřeju, Mláne. V úterý 8. září slavilo první výročí otevření mateřské centrum Mája v Hošce. Tak, ahoj děti, ahoj maminky, ahoj všichni příznivci mateřského centra Mája. Já vás tady vítám, jsem ráda, že se nám podařilo sluníčko a co nás dnes čeká a nemine. Tady v okolí mateřského centra najdete 3 pohádkové postavičky. Je to Maková panenka, Motýl Emanuel a Lesní víla. Každý má pro vás připravené nějaké soutěže, co já vím, co si pro vás připravili. A když odsoutěžíte, dostanete od nich tajné heslo. A to tajné heslo pak pošeptáte rytířům a oni vám za to něco dají a pustí vás do našeho tajuplného sklepení. A kdo bude chtít, může jít do herny a podívat se, co tam je nového, co nás na nový rok čeká a nemine. A zároveň bych vás chtěla informovat, že od dnešního dne Mája otevřeno každý den od 9 do 12 hodin a od 3 do 6 hodin. Máme připravené nové aktivity a můžu vás pozvat třeba na hedvábnou dílnu, která bude 29.9. a 1.10. A to bude asi všechno.
Zároveň bych chtěla poděkovat všem, kteří nás podporují, kteří k nám chodí. Děti s Vervou soutěžili, s chutí se pustili do připraveného občerstvení. Celé odpoledne se velmi vydařilo, akorát ti rytíři ti budili respekt. Tak mi řekni, co jsi pověděli. A? Jak je celý název? A? Třetí? To se nepamatuje. A čte ti máma pohádky? Jo. A táta? Taky. No tak to je dobře, tak víš co, tak zkusy si tě pustěj. Schválně. Takže i my se přidáme s pozvánkou na návštěvu mateřského centra Mája. Přijďte, otevřeno je každý všední den. A nyní několik pozvánek na úvod pro fotbalové fanoušky. Další zápasy našich týmů se konají 25. září od 17 hodin zápas Staré gardy se Žitenicemi. A v sobotu 26. září jsou to zápasy 2. V 10 hodin dopoledne se hrají žáci utkání se Slavojem Úštěk a odpoledne v 16.30 dospělí z FK Litoměřice B. A v neděli od 10 hodin hraje dorost z SK Lukavec. A další pozvánka je na 4. října, kdy se koná turnaj přípravek. V 10 hodin dopoledne. Tento turnaj proběhne ve Vrbici. A nyní zde máme pozvánku na veřejné zasedání zastupitelstva města. A to se koná ve středu 14. října od 18 hodin v přízemí budovy městského úřadu. Upozorňujeme občany, že opět od 16. září, a to každou středu od 6.30 do 7.30, mohou v základní škole v Hošce odevzdávat sběrný papír a PET lahve. Skupina Divoké kočky vás zve na celovečerní travesty show 24. září v 19 hodin na sále radnice. Vstupenky jsou v předprodeji na městském úřadu u pana Millera. Další reportáží navštívíme naše sousedy. První se podíváme do Vrbice a jako další navštívíme traktoriádu ve Vrutici. Obec Vrbice slavila své výročí. V průběhu celého sobotního odpoledne bylo pro dospělé i děti nachystáno mnoho různých sportovních i kulturních akcí. Celý program zahájil na místním fotbalovém hřišti starosta obce. Hlavní věcí bude zábava, sranda, občerstvení je díky sponzorům zdarma, všechno je zdarma. Chvíli po zahájení začalo první fotbalové klání a pro děti měl svoje vystoupení klaun se svými pomocnicemi. My jsme si vrbického starostu pozvali k mikrofonu. Je neděle 6. září a my jsme ve Vrbici. Před kameru jsme si pozvali pana starostu Vlastíka Mikla a zeptáme se, co se to tady dneska odehrává. Dobrý den, je tady výročí obce Vrbice, 96 let od založení obce. Udělali jsme takovou malou kulturní akci, kde jsme využili dotaci z krajského úřadu paní hejtmanky, kde jsme udělali fotbalové utkání žen Vědomice versus Vrbice. Poté jsme tady měli klauna s Ústí nad Labem, potom uděláme takové utkání Vrbice versus Vetlá, chlapy, ženy dohromady, kde bude taková sranda. Díky sponzorům vše máme zdarma, máme tu několik sudů piva, nějaký prasátko, máme tu nějaký občerstvení další. Potom zde budou soutěži pro dospělí, pro děti a večer bude soutěž o pití v tupláku z piva, kde vítěz dostane poukázku na 30 piv v místní nocnici ve Vetlé, a ještě bude přetávání Ladem, kde vítěz dostane poukázku na 30 piv ve Vrbice. Je to taková sranda pro všechny možný občany a jsme rádi, že přišli. Děkujeme. Na některé ze soutěží a atmosféru, která zde panovala, se podíváme trochu více. Maroje!
jedu. Ano, hej. Nechybělo samozřejmě ani kvalitní občerstvení. Odpoledne proběhlo další z fotbalových utkání, tentokrát Vrbice Vetlá. Mě nenatáče, tam mám prasklou vojku, mám defekt. V půl šesté přijel Sváťa se svým dividlem a začal hrát pro děti pohádku. Tak koukej. Vyhodíme, kde to je? Jau! Jau! Červený na masle jsem smažený, říkají ty poblíže k mě. Ale já se snít hned nenechám. V podvečerních hodinách byly soutěže pro dospělé. Přetahování lanem a pití piva z tupláku. Michal, jedu. S akcemi občanského sdružení Marívek z Vrutice se v naší kabelové televizi setkáváme poměrně často a proto jsme si k mikrofonu pozvali pořadatelku další akce, paní Ivetu Janštovou. Paní Iveto, prozraďte nám, co za akci se konalo. V sobotu 29. srpna se u nás ve Vrutici konala traktoriáda couvání na 50 metrů s valníkem. Traktoru vidíme většinou muže. Mohou u vás soutěžit i ženy? Loni jsme měli poprvé tuhle akci, soutěžili jenom muži, ale to se nám přihlásila první žena. A žena je profesionálka nebo je to její hobby? Like. Kolik jste měli letos soutěžících? Tak jsme tam měli 11 traktoristů. Plus ženu
A pak ženy se vyhecovaly, že se udělala další disciplína, takže závodily i ženy v traktorech. V traktoru teda jezdily. Jeli popředu s tím válníkem na čas. Takže jednou z disciplín bylo couvání na 50 metrů po určené trase. To bylo určitě na čas. Řeknete nám výsledky? Ano, tak muži měli 1,41, byl to pan Veselý. Druhý místo 2,01, pan Brabec. A třetí místo 3,03, Dlask. Jedná se o traktoriádu, nebo byla použita i jiná zemědělská vozidla, případně úplně něco jiného? Letos jsme dali bobíka, kde muži jezdili slalom, ty ho jezdili na čas, tam a zpátky, ale že nám se to zalíbilo, takže se zúčastnili i ženy. A pak jsme nemohli odstrčit děti, což byly šikovnější než ženy. Musím podotknout, že měli lepší čas a ženy a děti jezdili jenom takovou trať, nejezdili slalom, ale tam a zpátky. Takže děti byly šikovnější, takže měli i rychlejší časy. Řeknete nám, jak to dopadlo? Ano, takže ženy nejlepší čas měly 0,35 a děti jako první místo a děti 0,33. Je to určitě správná a skvělá akce. A co diváci, přišli se podívat na umění traktoristů žen a dětí? Letos jsme asi byli ovlivněni chmelama žně, takže si myslím, že byla menší účast diváků teda. A pro děti určitě byl bobík zajímavý, ale pro děti, které jsou ještě maličké, měly se kde vyřádit? Měli jsme tam atrakci pro děti. Byla taková kuličková atrakce, kolekce, kde děti mohly skákat na trampolíně, v kuličkách, klouzat se, prolézat. A pak jsme tam měli paintballovou pistol, kde mohli střílet do terče. Podle ohlasů víme, že vaše akce jsou velmi úspěšné. Pořádáte nějakou další? Pořádáme až na prosinec mikulášskou. Chceme to udělat tím zajímavé, že budeme mít peklo ve stodole udělané, kde, kam děti budou muset jít. A venku bude jezdit anděl s Mikulášem, budou rozdávat dárky. Takže už teď se můžete těšit anebo bát případného pekla ve Vrutici. No, vidíš, tyjo. 10 minut, 11 sekund, 56 sekund. Opět tu máme archivní okénko. Přeneseme se do roku 1999 a podíváme se na zubní lékařku paní Janu Voldřichovou, která v tu dobu byla předsedkyní sociální komise a představovala nejen náplň práce této komise, ale i její členy. Dovolte mi nejprve, abych vás seznámila se složením sociální komise, jejíž jsem nyní předsedkyní. Členkami jsou paní Ilona Nováková, paní Anna Vítová, paní Zdena Fóriová, no a já se jmenuji Jana Voldřichová. Další, který v té době v naší kablové televizi vystupoval, byl magistr Radovan Rieger. Školní sportovní klub je samostatná organizace, založená v roce 1997. Združuje přes 50 členů, včetně vedoucích, učitelů Riegera, Pištorové, Brašnajdrové a přítele školy pana Tomáška. V
Klub realizuje mimoškolní činnost téměř 1/3 žáků školy v kroužcích posilování, sportovních her, tanečních, plavání a kroužku cykloturistiky. Centrem sportovního klubu je posilovna, jejíž vybavení a provoz zabezpečují vedoucí. Vybavení posilovny zajišťuje plnohodnotné cvičení pro všechny účastníky kroužku posilování. V příštím vysílání si povíme, jaké zájmové kroužky pro vás na letošní školní rok připravila naše základní škola. My se těmito záběry vracíme do roku 1999 do tanečního kroužku, který zde fungoval pod vedením paní učitelky Radky Pištorové. Dále jsme se mohli pochlubit úspěchy některých našich spoluobčanů. Jeden z nich vám přiblížila tehdejší starostka obce paní Anna Podpěrová. Máme velikou radost, že inženýr Socher, ředitel zemědělského obchodního družstva, se jako jediný z Litoměřicka probojoval mezi nejúspěšnější manažery roku. Nominoval ho Svaz zemědělských družstev a jsme rádi, že právě z naší obce, z podniku v naší obci, šéf dostal toto vyznamenání. Zemědělské družstvo mělo i svou výroční schůzi a já vás teď zvu, můžete se na chvilinku zúčastnit. Na této schůzi byla projednávána zpráva o hospodaření družstva v roce 98, včetně účetní uzávěrky, zpráva kontrolní komise a volba předsedy kontrolní komise. Samozřejmě tam proběhla i diskuze. Pořádek je důležitý, tak na závěr nahlédneme, jak uklízely obec děti naší základní školy při akci Dne země. No, je to jenom takový název, protože ve skutečnosti šlo o uklid obce, kterou provedla naše škola. Děti se rozběhly po celém rajonu, jak vidíte, uklízely okolo obrtky, u rybníka, uklízeli lesopark, ulice, panelákové prostranství a tak dále. Uklízeli ve čtvrtek a dnes, ani ne týden po uklidu, kdy jsme natáčeli, je už zase všude plno odpadků, poházených krabiček od cigaret, smetí a podobně. Moc nás to mrzí, dospělí nejdou zrovna dobrým příkladem svým dětem, jak se ke své obci a ke svému prostředí chovat.